Dobrý den, teď pro vás máme zprávy z Veselí nad Moravou. Čtvrtou májovou výstavu vína pořádalo městské kulturní středisko. Na stovky návštěvníků čekalo 365 vzorků od drobných výrobců i velkých vinařských firem. Milovníci vína zaplnili v sobotu Dům kultury ve Veselí nad Moravou. Připravena pro ně byla nejen spousta vzorků, ale taky hodně folkloru a muziky. Máme tady víno z celé oblasti Veselska. Jinak potom třeba letos se nám podařilo velký úlovek z Velkých Bílovic a z Velkých Pavlovic, skoro přes 50 vzorků sehnat. Májovou výstavu vín pořádalo městské kulturní středisko po čtvrté. Tato kulturní instituce tak převzala tradici od zahrádkářů. Košt v jejich malém areálu v ulici Benátky přece jen nebyl tak bohatě navštěvovaný. Počet vzorků 365 možná neoslní, pro městské kulturní středisko je to ale velký úspěch. Zvykem totiž je, že vinaři z jednotlivých vesnic si mezi sebou vína na košty vyměňují. Kulturní středisko jim ale nemá co nabídnout, přesto získalo kvalitní vzorky. Jsou dobré, akorát, že víc cukru v některých převládá, což my nemusíme, že? Takže třeba Veltlín zelený, tady 126 byl výborný, od Františka Pavlici z Hroznové Lhoty, ten byl suchý. Návštěvníky lákala nejen výborná vína, ale i mimořádně bohatý kulturní program. Představili se v něm mužské sbory z Veselí nad Moravou, Kozojídek, Blatnice, Zlína, cymbálové muziky Fraj a Kalvádos, mladší i starší Radošov. Já vítám velice, že košt vína, který byl tradiční prvomájový nebo v měsíci máji a odehrával se v zahrádkářském areálu na Benátkách, převzalo Veselské kulturní centrum. Není to v tom, že bychom zahrádkářům nedůvěřovali, naopak, zahrádkáři jsou spoluúčastní tady této akce. Vzorky od profesionálních i drobných vinařů hodnotila komise 100-bodovým systémem. Nejvíc jí letos chutnal moravský muškát z Blatnice pod svatým Antonínkem. Ačkoliv jindy zabere dámám výběr plesové róby spoustu času, na letošním zušbále Veselské základní umělecké školy měli hosté o starost méně. Variace černé a bílé barvy, která byla tématem plesu, patří k základním kouskům každého šatníku. Už po třetí se konal v kulturním domě ve Veselí nad Moravou tematicky laděný zužbál. Zatímco v předchozích dvou letech se hosté oblékali v jarním stylu a v námořnických barvách, letos vsadili organizátoři na černobílou klasiku. Po skončení plesové sezony to byla pro veselany jedna z posledních příležitostí, jak si užít taneční atmosféru. Zjistili jsme po prvním opatrném ročníku, že lidi jsou na to velmi natěšení, že vlastně ještě jednou si můžou po skončení plesové sezony užít plesové bálové atmosféry. Organizátoři si dali na přípravě večera skutečně záležet. Ve stylové černobílé kombinaci tak opravdu bylo vše, včetně výzdoby tanečního sálu, uvítacího přípitku i tomboly. V ní byl první cenou černobílý televizor. Jinak ale programu nescházela pestrost a jeho produkce byla zcela v režii žáků základní umělecké školy a jejich pedagogů. My jsme začali zužbály dělat proto, protože máme tolik kapel, které všechny obsáhnou vlastně hudební produkci na tomto plese. A dokud je máme, tak ten ples dělat budeme, až nám odrostou a třeba nebudeme mít chvíli další, tak byl chvíli pauza. Přestože se jedná o kapely žákovské, je řada z nich schopná hrát na profesionální úrovni, o čem svědčí i množství vystoupení například na reprezentačním plese města Veselí nad Moravou. Návštěvníci si tak skutečně přišli na své a pestrost žánrů, od dechovky přes cymbálovku až po rockovou hudbu, umožnila každému užít si večer podle svého gusta. Do prostředí učitelského sboru přivedli diváky v městském kulturním středisku soubor divadla Pavla Trávníčka. To, že není učitelské povolání někdy žádný med, předvedli například Uršula Kluková nebo Kateřina Kornová. Původní českou komedii z pera Jaromíra Břehovského z prostředí učitelského sboru odborné zemědělské školy představilo veselskému publiku hostující divadlo Pavla Trávnička. Hra, která byla poprvé uvedena v roce 2007, získala velmi kladné ocenění a dočkala se dokonce pokračování, tentokrát představením z prostředí řeznického učiliště Zase ta zborovna. Kdo se rozhodne být učitelem, tak je skutečně statečný člověk, protože učitelé to nemají snadný a proto taky vznikla naše hra Zborovna.
kterou napsal Jaromír Přehový. Já jsem ji tak upravil a zrežíroval pro naše divadlo a zborovna, protože autor sám učil na zemědělském odborném učilišti, takže ty poměry velmi dobře zná. Představili se například taky Kateřina Kornová nebo Uršula Kluková. Sám Pavel Trávníček hrál roli technologa. Jak v zákulisí prozradil, v civilním životě by se v ní nenašel. To, co ho v současné době kromě herectví naplňuje, je role tatínka. Taky dělám chůvu, taky to umím, taky jsem vycvičený. A v poslední době si Maximilián už je takový, to vycítil intuitivně, že se rád chová. On říká, to nedělejte, bude se chtít pořád chovat. On říká, prochodíš celý hodin, takže tak. Ale je to zlatíčko, je to poklad. V květnu se mohou diváci těšit na improvizovaný večer. Ve Veselý nad Moravou vystoupí se show plnou smíchu 20. května pražský tým Klika. Ukrajinská rocková skupina Nýr z Charkova vystoupí ve čtvrtek 4. května ve 20 hodin v kafé v kině. Zvuk kapely je charakterizovaný lo-fi technikou. Projekt Listování se vrací do kafé v kině v pátek 5. května ve 20 hodin s titulem Timura Fermerse. Už je to zase tady. První letošní hrádky v parku se uskuteční v neděli 7. května o 14 hodin v parku Petra Bezruče. V 15 hodin je na programu velká cirkusová pohádka. Takové byly události ve Veselí posledních dnů. Už teď pro vás ale zaznamenáváme další. Tak zůstaňte s námi.